Dovolali jste se do hlasové schránky 6054066605. Po pípnutí nahrajte zprávu. Divácký jádro, který vybudujeme. Protože jste přišli na dnešní představení, skutečně značí, že vy jste ty, pro který to děláme. A všichni víte, proč jsme tady dneska na minutu, na vteřinu, je to 15 let, co jsme tady začali hrát. Co? A já určitě při takovéhle příležitosti musím vzpomenout na Pepu Mavru, protože všichni jsme to kvůli němu. On měl tu první myšlenku ve sborovně Nučické školy, když zde ještě učil, než přišel do Rudne. A napadlo ho to se s svými kolegy ze školy a se svými žáky nebo bývalými žáky scházet po večerech a dělat divadlo. Ze začátku se to možná zdálo jako dost šílený nápad, taky ty první hry, které jsou uvedeny, jsou takový zajímavý, možná až experimentální. A od nich jsme přešli, bych řekl, k takový ty klasický činohře a k hraní frašek, parodií. A dostali jsme se třeba i ke kriminálním dramatům, jako byl Dámský gambit. A přesto všechno si myslím, že těch 15 let tak jako hezky uplynulo, sehráli jsme toho spoustu. Mimochodem to dnešní představení je 166. v historii župy. Takže já doufám, že třeba do konce letošní sezóny dosáhneme těch 170 za 15 let. Pro profesionální divadlo hodně málo, pro amatérský to myslím není špatný. A já jsem moc rád, že se to furt tak jako krásně drží nahoře, že myslím si, že i rostem je to znát, že prostě pořád máme lepší techniku, lepší kulisy, snad i líp hrajem. Prostě jako těch 15 let určitě nestagnujeme a tak je to opravdu moc příjemný pro vás hrát. A myslím si, že pro všechny herce a nikdo z nich ani na vteřinu neuvažuje o tom, že by toho třeba nechal nebo tak. Prostě to, že si potom můžeme zahrát a ten půl rok zkoušek třeba u nějaký hry, ne u týhle. Ne, že by to bylo na koleni, to ne, uvidíte samozřejmě profesionální. Tak je občas těžké, ale to, že potom můžeme vylézt sem a že vás přijde hodně, anebo i málo, to už je jedno, ale zkrátka, že přijdete, je hrozně fajn pocit. A děláme to prostě moc rádi a doufám, že dalších 15 let, co 15, 20, 30, naši děti to potom budou dělat s náma, uvidíme, snad jo, snad k tomu možná trošku dokopem, když nebudou chtít, ale budou muset. A já vám moc děkuju, možná se mi trošku dojáte, je to fakt hezký si tak zavzpomínat na to, jak to vypadalo. Určitě, pokud máte dneska čas, je středa, vím, je to trošku netradiční čas, zůstaňte tady s námi po představení, můžeme si udělat třeba takovou malou diskuzi, můžete se nás zeptat na něco, co budete chtít, sejdeme se všichni na baru. Kdyby někdo z vás chtěl s námi začít hrát, já s tím nemám problém. Výběrové řízení nejsou tak složitý, jak by se mohlo zdát. Takže, chci se tam sejdeme. Moc vám děkuju. Moc děkuju. Baru, když s námi budete dělat techniku, pak si zahrajete kámo. Šest let. Děkuju moc, hezky se bavte. Naléhavě žádáme diváky, aby před začátkem představení bezpodmínečně zapnuli své mobily. No, to nemyslíte vážně, že včerejší tržba je jen 50% oproti předvčerejší? Kolik? No, 10 kusů toho nového románu? No, okamžitě zahajte záložní akce. No, plakát se spoře oblečený autorkou ke každému výtisku, kávu zdarma a... A představ si, že jsem onehdá potkala Toma. Jo, toho! Měl novej sestři. No prostě úžasný. Prostě Amerika. Byla jsem z toho prostě na větvi. Skoro ti mě prostě piclo, ne? Cože? Že ho vylili.
mládež. Dobrý den. Ty kluku, ty frajku, ty hajzlíku, ty frajilku, ty... Rachytle kráva jedna stará od vás malová. Teď si vedle mě sednu. Prostě, no prostě, ten je teda. Měla bys ho vidět, hnedka bys na ní taky dostala. Prostě paráda. Dobrý den, paní. Haló, pane, a podívejte se, co mi ten George ale píše. Kdo? No, George, můj George. Drahá Rose, to jsem já. Jsi určitě ta nejkrásnější na síti. Vím to skoro jistě, i když jsem tě ještě nikdy neviděl. Smajlík. Určitě máš modré oči, že? Tvůj George. Víte, pane, že má modré oči, že ano? No, já bych řekl, že spíše hnědozelené, ale přesto velice krásné. Ten George, to je nějaký váš příbuzný? Napíšu rozhodně modré, ty jsou hezčí. Ne, to je můj přítel na telefonu. Přítel na telefonu? To je z nějaké soutěže, ne? A váš přítel neví, jaké máte oči. To je zvláštní. A vy se tedy jmenujete Rose. No, pak ovšem dovolte, abych vám složil poklonu. Na cizinku mluvíte krásně česky. A rovněž se omlouvám, že jsem se doposavat nepředstavil. Já jsem Josef Slušný. Těší mě. Já se jmenuji vlastně Růžena. Ale Rose mi líp, no ne? Tu soutěž, no to si pletete s milionářem. Já myslím něco docela jiného. S Georgem si píšeme SMS už půl roku. Ale ještě jsme se neviděli. No a nebylo by lepší popovídat si osobně? Z očí do očí? No, alespoň by se ten George mohl podívat, jak je máte hezké. Ale pane, to už se přece dávno nenosí. No to by nebylo ono. Přece my žijeme v moderní době, v 21. století. Neříkejte, že jste se ještě nikdy neskoušel s někým psát po telefonu. No vždyť je to ohromné. Tmavě modré oči a blond vlasy. Jaké oči máš? Rose. No, víte, paní, já vůbec nemám mobilní telefon. Myslím, že ho k ničemu nepotřebuji. Vy nemáte mobil? Ne, opravdu ho nemám. Je na tom snad něco zvláštního. On nemá mobil? Vy nemáte mobil? Ne. On nemá mobil? Dobrý den, přátelé, dobrý den, dámy a pánové, dobrý den. Podsáv se Krudolf, jmenujeme, jestli mám poklad, jasný přátelé. Něco s takovým opravdovým poklad, co rozhodně musíte mít a kde ho mám, přátelé. Ptáte se? Tady. Jste už nedočkaví, abyste ho viděli, jenom že nebudu vás vůbec dlouho napínat. Zde prosím. Ano, to je ta věc, bez které se neobejdete, bez které žádný moderní člověk nemůže vůbec existovat. Nezbytnost důležitější, než je zubní kartáček. No prostě
To je ten poklad, jež ani zlatem nevyvážíte a jistě jste ho už všichni poznali. Je to mobilní telefon, no jistě. Každý ho musí mít, každý ho chce, každý po něm touží. Já to raději hned v několikrém vydání. Já, vážení přátelé, já vám přináším ty úplně nejnovější modely s pravým americkým designem od firmy Chrobák and Sons a on umí všechno, vy budete překvapení jeho schopnosti. On vám nahradí domácí svíře, on vám nahradí dítě, přítele, cokoliv, i manželku, což ovšem neznamená, že se manželky budete moci zbavat. Na tom docela už nakonec všechny ty skvělé přístroje, skvělé modely získáte za pouhou 1 korunu. Zaplatíte jenom 10 000 za aktivaci, možná jednou 5 000 zpátka, ale to je nejlepší. Kromě toho získáte ještě ke každému přístroji speciální dárek. Zahradnické nůžky v hodnotě 500 korun. No není to skvělá nabídka. Tak udělejte si místo ve svých kapsách. Tak, tady mám různé ty noviny. Zájem, určitě nebyl. Ne, děkuji, mám lepší. A za kolik? 450. No dobře, tak to by šlo. Euro. Ne, děkuji, opravdu ne. Prosím, malý pane. Vystřel, dětku. Teda, ty zále odpálkoval, páni, to bylo prostě senza, odprysknul prostě jak stará vomítka. Tady ale nuda, co? Nechtěl bys si prostě jít někam řepnout? Já jsem lazenář. Cože? Irena, prostě Irena Lacina. No já jsem Jirka Křový. Ale ty budeš celkem asi fajn lána, ale já jsem tak trochu zadaný. Už měsíc si píšu s nějakou číčou. No vysoká, blond, a skvělý míry a dlouhý vlasy. No kočka, jak z Hollywoodu. Jmenuje se Rose. Takže uznej, nemůžu se nic začínat s někým jiným. Oh, sorry. A co když je to tvoje Rose? Prostě je stará, tlustá bába a prostě jenom kecá. To je nesmysl! Hloupost! No, určitě je úžasná. Já mám oči zelený. Tak, teď se momentálně děsně nudím a otravuje mi tu nějaká lacina. Máš ráda akční filmy? Miluju tě, George. Akční filmy miluju a tebe taky, Rose. A je to. George mi píše. Tak, to je skvělý. Víš, že jsi úžasná? Co máš na sobě? Ty šaty, jak jsi mi o nich psala? Ty pruhovaný s tkaníčkama, co bych tě za ně tak rád zatahal. A co máš pod níma? No to je fašen. No
No víte, paní, že je to příšerné. Naopak, všechno je skvělé. George mě miluje. Ale to jsem nemyslel. Tohle je hrozné. No podívejte, tady to čtou. Víte, že on má taky rád akční filmy. Já je taky miluju. Viděl jste? Třeba... Madam, ale tady stojí, že dnes havarovalo letadlo. No doopravdy. No jo, to je furt. No jako to bylo v tom posledním trhávku. Madam, ale tohle je skutečnost. Spadlo na školní budovu. Jo, spíš se, kral. To je miláček. Když ani Schwarzenegger. Ženská. Vždyť tam umřelo dohromady téměř 500 lidí. Co? To je přece jenom film. To jsou herci. To přece není doopravdy. Přeci vám to celou dobu říkám. To je doopravdy. Žádný film. Realita. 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 Máte mobil? O, ano, nejnovější model. Vy? No, já chci si pořídit nový. No? No, dobrý. No? A vy? Co to je? No, přece občanský průkaz. Člověče, kde to žijete? Představte si, že byste něco provedl. Jak bys u nás asi vypátrali? Podle občanky snad? Ukažte mi váš mobil. On ho nemá. Tak vy vůbec nemáte mobil? Zapomněl jste si ho doma? Tak to bude pokutička. On ho vůbec nemá. Tak vy vůbec nemáte mobil? No nemám. On nemá mobil. My víme. On nemá mobil! Jste podezřelý, pane. Velmi podezřelý. Píši se vás. Dostanete předvolání k výslechu a buďte rád, že vás rovnou nestrčím do celé předběžného zadržení. Dělám to jen proto, že jinak vypadáte neškodně. A doporučuji vám, abyste se ve vlastním zájmu dostala na naší stanici. I se svým mobilem. Já se vrátím. A se mnou přijdou nové mobily. Ej, lidé dobrý, lidé moudrý, ukažte mi svoje mobily. Za 10 korun se dovíte svou budoucnost. Já dokáže vyčítat z mobilu všetko. Ještě nikdy jsem se nepomýlila. Neolutuje tě. Za 10 korun. Máte zájem, vážná paninko? O, vy budete, paninko, dlouho, dlouho živá. Zdravá a i bohatá budete, velmi bohatá. Vyděláte ještě veľa a veľa peňazí, miliony a miliony. A budete takisto štědra, oj, velmi, velmi štědra. A dobrá budete. Slečna, vidím, dobře vidím, vy se bohato vydáte, vy poznáte ještě moc a moc radosti a i lásky, a i zlatou vás zahrnu. Moc fajnově se budete mít. Někdo mi ukradl 20 korun. A co vy? Dajte si hádat.
Vy nehádáte z ruky. Z ruky? Ach, to moja mamka hádala. Já už pěkných pár let iba z mobilu. A vy že vraj z ruky. Ukážte mi váš mobil a já vám povím. On ho nemá. Čo jste povedala? Že vraj nemá mobil? Hm, nerobte si srandu. No páno, ukážte mi váš mobil. No, já ho opravdu nemám. Slyším dobře, vy nemáte mobil? Ne. On nemá mobil. My víme. On nemá mobil. Kruci, to je prostý děsí. To by se prostě nemělo dít. No v prdeli. Celý svět je v prdeli. No, papal si. No. Ale to je skvělé. No, bezva. No to bude trhá. No, člověče, vy jste genius. Kdy jste koupil ty noviny? No, 8 ráno. To je... před půl hodinou. Oh, perfektní, to je ono. Oh, říkáte letadlo. No, ukažte mi to. Kdy a kam? No, opravdu nejím 500 lidí. No, to je něco. Tohle nám zvedne kšefty. Haló, Hedvika? Dejte mi někoho z informatiky. No, ano. Tak poslouchejte, profesore. Kupte si dnešní ranní noviny. Je tam o leteckém neštěstí. Okamžitě zbucujte celý tým. Chci do zítřka knihu. Vzpomínky obětí, fotografie ze školních let, snímky s dětmi, autentické rozhovory s pozůstalými, plačící tváře, náš dobrý tatínek, naše jediné dítě. No a tak podobně, však víte. No, musím být první ze všech velkých knihkupectví. No, ať se okamžitě dají do práce i v historické. Doplníme knihu nějakou statistikou leteckých neštěstí. Vojenská, technická a politologická sekce, ať taky k tomu něco přispějou. No, ať napíšou o čemkoliv, co s tím souvisí. Ale populárně. Bacha na tu vaši vědeckou hatmatilku. No, to byly lidi nečetné. No, jo, a brkněte taky nějakému poslanci. Ať k tomu napíše doslov, jako bezprostřední reakce vlády, sněmovny a tak. To zvýší prodejnost. Jo. A hlavně to chce nějaký chytlavý název a křiklavou obálku. Něco jako, byla to pouhá náhoda? Nebo kdo za tím stojí a kdo bude píkat? Nebo jinak, třeba nikdy víc. Nebo nekončit. Bolest. Jo, a nezapomeňte přidat věžby. Nostradamus a tak. No, musíme vyšroubovat sem nejmíň na 500. Lidi to bude zajímat tak nejvíc týden. No, no tak se pohoďte. Všem se vám to vyplatí. Aha. A to víte, profesore, že to budou jiný prémie, než když jste ještě učil na fakultě. Promiňte, paní, ale myslíte si, že je to správné? Já myslím, že ne. Psát takhle brzo o neštěstí jiných. Lživě a ještě na tom vydělávat. Na lidských tragédiích. No, no, já vím, že to tak nemyslíte. Ale myslím. No, co vás na tom tak šokuje? Těm lidem stejně už nikdo nepomůže. Jsou mrtví. Počkejte, počkejte. To je taky skvělé. Morálka v rozvinutém kapitalismu. A ne, kdo přežije. No, výborně. Pane, poslyšte. Ale to je velmi nepěkné. Ba přímo hnusné. No, představte si, že někdo, kdo při tom neštěstí ztratil blízkého člověka, uvidí takovou knihu, jak mu asi bude? Jak bude příbuzným toho pilota, kterého určitě pomluvíte?
A jak bude těm, jejichž náboženství nebo zemi poplivete při těch vašich pseudovědeckých rozborech příčin? A... Klídek, jen pomalu nestíhám. No prosím, a já nevěděla, o čem ty knihy tisknout, abych je prodala. Půjde na dračku. Ach, člověče, vy jste vážně genius. Já bych vás zaměstnala, nechcete? Ale to je přeci úplně absurdní. Vy se vysmíváte. No ne. Morální. No vždyť je to stejné, jako když hladové dítě vyfotíte, místo toho, abyste mu dala alespoň rohlík v ceně té jedné fotografie. Tak poslyšte. Vy jste především moc naivní. Podívejte, vždyť já ty knihy prodám tisícům lidí. Vydělám miliony korun. No a až budu mít pěkně tučné konto, tak něco přispěju do nadace pro hladové děti. No. A bude jedné, když mi to zvýší popularitu a prodejnost knih zase stoupne. No a ty děti taky něco dostanou. Takže vidíte, hladovějící nepřijdou zkrátka. No, tak co se vám na tom nelíbí? Ach, to je divné. Já tomu kapitalismu vůbec nerozumím. No, to je hrozně divné, přeci ne. No, vy si myslíte, že to takhle může fungovat? No, je to příšerné. Víte, paní, že je to příšerné. Naopak, je to naprosto skvělé. George mě miluje. No jistě, že to funguje. Buďte klidný. Na těch vašich nápadech zaručeně taky vydělal. Ale tak jsem to přeci nemyslel. Já myslel, jestli takhle může fungovat společnost. Jestli z tohohle může vyrůst nějaká šťastná budoucnost lidí. A všech tvorů na zemi vůbec. No, nešlo by to trochu změnit. No, třeba jen trochu, prosím. A nebo alespoň zpomalit. No, co když se nám to všem vymkne z rukou? Co když dojde ke katastrofě? Já mám z toho vašeho světa strach. Víte, co je váš problém? Vy moc přemýšlím. A tam, kde byste neměl. Nedělejte to a bude vám dobře. Je vás škoda. V naší branži byste se báječně uplatnil. A víte co? Od zítřka nastupujete u mě v emočním týmu. Budete si tam ty vaše problémy řešit, no a my vám to budeme konečně tisknout. No, ale nesmíte to přehánět, abych neměla oblétačky. No a platu vám přidám ještě služby mého soukromého psychologa. A zaručuji vám, že až vyjdete z kanceláře na ulici, budete v klidu a pohodě. Vy máte vlastního psychologa. No, já jsem měla kdysi podobné potíže jako vy. No, ale to v biznisu nejde. No, teď už je v pořádku, nehlavte si s tím hlavu. Brzy vám bude taky dobře. No, ale... Teď mě napadá, vy nemáte mobil. No. A tak to by, milý pane, nešlo. To by nešlo. No, bez mobilu u mě nastoupit nemůžete. No, jednak bych měla problémy s policií. To jste sám viděl. Jo. No a jednak, a to hlavně, u mě musíte být stále k dosažení. Ale taky byl někde ten agent. No, kde jste? Moc se kudou mobilních službách. Já bych si od vás potřebovala koupit mobilní telefon. Tak samozřejmě mám tady krásnou nabídku. No to je dobře. Třeba je takový úžasný, podívejte. Aha. Nebo tady. Něco lepšího byste neměli. Teď se otvíral. Ježiš, tam jsem otvíral. No to je bezva. Ještě tenhle ten zase poťátek. Poťátkem? Tak ten zase. To musím jít, vezmete. Kolik za ně chcete? Tak to je pouhých asi 9000 korun. 9000? No ale pozor, k tomu bude prémie. Prémie, to jsou ty nůžky. Páni. Tak to beru. Držte. Tak. Držte. Ty první věc. Tak. Prosím. Děkuju. Tak, no, vemte si ho. Tak, no, vidíte, už máte mobil, ani to nebolelo. A nůžky
Žádný strach, zvyknete si. Hele, už mám mobil. No jo, ty ho taky mám. Co? No jo, opravdu, on už má mobil. Už má mobil, on už má mobil, už má taky mobil. Už si náš, mobil máš, mobil máš. Nejdřív se snad budeš bránit, mobilu se budeš stranit. Zastrčíš ho do šuplíku, ve snaze vyhnout se hříchu. Jednou ale marná sláva, uchvátí tě touha dravá. Vezmeš mobil do svých dlaní, vítej, vítej mezi námi. Už si náš, mobil máš, mobil máš. Vyrostla křivá jedlička, tam mezi komíny. Špinavá byla celička, od jara do zimy. Na podzim smok jej zaspíval, spí jedličko, jen spí. A popílkem ji přikrýval, pozor, je nezmrzni. Ach já hlupák starý, hlava děravá, svůj nový mobil jsem si zapomněl doma. No, tak vidíte, už vám prvně zazvonil mobil. Vítejte mezi lidmi. Vítejte. V parlamentu zvoní poslanců mobily pořád. Uvidím kolegy ze spaní. Říká se, že jednou zazvonil panu poslanci, já jméno radši nebudu, na toaletě a on se jí pak omylem utřel. A z agentury mám potvrzeno, že panu prezidentovi zvonil dneska už 12krát. Je to první muž ve státě, tak se musí snažit. A mě zvonil dneska už 15krát. Příští volba budu rozhodně kandidovat. U nás v práci ženské taky pořád zvoní. A mýmu starýmu zazvoní vždycky zrovna, když... Jednomu dítkovi zazvonil, když balil nějakou kočku. Jo, potěšilo jí to tak, že byla hnedka povolnější a rozdali si to ještě ten večer. Ale ty německý turisti kupujou sádrový trpaslíky už jenom s mobilama. Taky jsem jich už pár prodal. U nás ve třídě taky prostě holkám furt zvoní mobily. Uča se z toho může zbláznit, ale stejně jí to prd platný. Ale včera nám prostě říkala něco o husitech. Aha, už vím, v bitvě u Demažines se kardinál tak polekal zvonění husických mobilů, že upláchnul a neutěkl, dokonce ztratil svůj vlastní. Vy spolupracovníkům taky stále zvoní mobily. No jo, mýmu šéfovi taky pořád zvoní. I v divadle pořád někomu zvoní. Mimochodem, víte, kolik dostává Sněhurka SMS denně? 8. Od každého trpaslíka jedno. A navíc od macechy. Však hercům taky zvoní. I v národním. Mojí matce prostě taky zvoní. Jo, bráchovi taky zvoní. Podnikatelkám taky zvoní. Politikům zvoní. Častěji. Častěji. Filmovým hvězdám zvoní. Puberťákům zvoní. Puberťačkám taky zvoní. Velkoobchodníkům zvoní. I panu prezidentovi zvoní. I králům zvoní. I Sněhurce zvoní každou chvíli. Mimochodem, víte, že princ poznal Sněh Popelku podle jejího mobilu? Jenom ona ho měla tak malý. Mobil je zkrátka malej, ale šikovný. A nezapomeňte, že mě před chvílí taky zvonil. Je to tak? Zjevně. Jako jasňačka. A jsme doma. Každému zvoní mobil. Traktoristům zvoní. Biskupům zvoní, ba i papeži zvoní. 12 měsíčkům zvoní. V perníkové chaloupce zvoní.
pejskům zvoní, i drachovi zvoní, ledním medvědům zvoní, permoníkům zvoní, pásníkům zvoní, hrobníkům zvoní, pitomcům zvoní, chytrákům zvoní, každému zvoní mobil. Tiše, slyšíte? Pánu Bohu zvoní mobil. Proto se nikdy nenechávej vrát, komu zvoní mobil. Zvoní tobě. Dámská šatna napsaný Arnold Arnold Goldflav. A určitě se máte na co těšit, myslím, že tahle hra je skvělá a bude to takový moc pěkný uzavření té letošní 15. sezony. Takže na to vás určitě zvu 2. června, pátek večer, dámská šatna. Pokud nemůžete, nebo vaši známí nemůžou, určitě zvěte na 23. června, to bude první repríza. Takže to jsou ty nejbližší akce, které nás čekají. Určitě nás teda uvidíte i na jarmarku, tady v Mučicích, pokud budete mít cestu, tak tam předvedeme pár krátkých scének a jarmarečních písní, ale tu dámskou šatnu doporučuji nenechat si být. Na podzim nás určitě čeká Kahan, to jste si možná přečetli i v programech, 14. října, velká akce, doufám, že opět seženeme ty nejlepší amatérské divadla, který jsme schopni, loni ta úroveň těch představení byla skutečně jako výjimečná, bych řekl, takže doufám, že to udržíme i letos a přijedu se opravdu skvělé soubory. A taková velká podzimní akce bude 18. listopad, doufám, že všechno klapne, ale mělo by. A měli bychom se zúčastnit mezinárodní akce, která je podporovaná Evropskou unii, Ministerstvem kultury a jmenuje se Noc divadel. Možná ji znáte v podobě Noci muzeí, kdy všechny muzea jsou v rámci noci zadarmo, můžete se do nich přijít podívat, takže něco obdobného se teď uspořádá v divadlech. Nebudeme tady teda v noci, nesejdeme se vyběrám, aby jsme vám sehráli divadlo. Bude to nějaký takový příjemný den, kde se pokusíme uvést několik našich her a tak jako společně tady strávit to odpoledne, takže to bude pod záštitou
To je Noci divadel, mezinárodní akce, která se koná vlastně v rámci celé Evropy v ten jeden den. Takže na to vás chci taky určitě pozvat. Sledujte naše webovky, sledujte náš Facebook, tam určitě všechno uvidíte dopředu. A děkujeme, že jste přišli. Díky.